Obrat miminka vnějšími hmaty. Tohle video jsem vám slíbila, protože jsem nedávno absolvovala tuhle zkušenost. Já sama jsem stála před rozhodnutím, jestli do toho jít nebo ne. A nikde na internetu jsem neviděla žádný video, kde by o tom některá z maminek mluvila. Popsala, jak to vypadá, jak dlouho to trvá, co u toho cítíte a veškerý detaily, který vám tady chci říct dneska já. Předem chci upozornit na to, že nikoho nechci nabádat vůbec k ničemu. Nejsem doktor, budu říkat věci, které mluví jenom z mojí intuice, z mých pocitů, z mých zkušeností a neříkám, co je dobře, co je špatně. A rozhodně to berte jenom jako moji zkušenost, kterou já vám tady chci předat. Kdo mě tu sledujete díl na Instagramu, tak víte, že už mám za sebou 3 porody, 3 spontánní porody, mám 3 holčičky, které jsem porodila hlavičkou dolů a teď mě čeká 4. porod. Poprvé je to chlapeček a poprvé jsem měla tu čest, že se za celých 37 týdnů těhotenství neotočil hlavičkou dolů, takže měl hlavičku pořád takhle nahoře. Snažila jsem se ze všech sil a zkoušela jsem všechny možné způsoby, jak miminko otočit přirozeně. Cvičila jsem, byla jsem hlavou dolů, dělala jsem kočičku na 4, nosila jsem rebozošátek, různě jsem se pohybovala, abych miminku pomohla se otočit. Moxovala jsem si malíčky, což je z čínské medicíny takový způsob moxovacích tyčinek, který vám zahřívá jeden bod na malíčku a miminko se díky tomu má otočit. Fakt jsem dělala všechno možný. Každopádně se miminko neotočilo. Když jsem přišla do porodnice na první konzultaci s mým panem doktorem, tak ten byl úplně nadšený z toho, že určitě odrodím koncem pánevním, že mám za sebou 3 porody, takže proč ne, že je to úplně v pohodě rodit koncem pánevním. Ale já jsem tuhle variantu od začátku úplně zavrhla. Z nějaký mojí intuice, nějaký můj pocit mi říkal, že já si takhle rodit nepřeju. Neříkám, že to je špatně, neříkám, co je dobře, je mi jasný a vím i díky vám, že jste odrodili děti koncem pánevním, že všechno bylo v pořádku. A je spousta takových maminek, tím nechci určitě nikoho odrazovat, ale já osobně jsem se na to zkrátka necítila. Takže jsem vlastně šla do porodnice s tím, že pokud se miminko neotočí, že budu určitě chtít udělat císařský řez. Můj pan doktor mi začal říkat, že to bude opravdu škoda mi řezat břicho, když rodím, tak vlastně úplně bezproblémově, v pohodě děti. Je to můj 4. porod a vlastně zkrátka, že by se toho nebál. Nicméně pochopil moje nastavení a to, že opravdu si nepřeju rodit koncem pánevním a tak zavolal jednu paní doktorku, která se specializuje na obraty miminek hmatem vnějším. Já když jsem tohle tenkrát před lety viděla na internetu, nějaký video, kde takhle miminka obrací vlastně přes břicho, mně se dělalo fyzicky zle a říkala jsem si, tak to je něco strašného, do toho bych nikdy nešla, to je naprosto nepřirozená věc tomu miminku, rvát ho takhle prostě rukama přes břicho a otáčet ho, to je šílený. A vlastně vůbec mě v tu chvíli nenapadla varianta, že bych na to někdy šla. Přišla paní doktorka, která se na tohle specializuje v porodnici, sáhla mi na břicho, zjistila, že jdu po 4. rodit a byla vlastně úplně nadšená, že si myslí, že to určitě půjde, že vlastně ta děloha už je tak vytahaná, že miminko tam má místo ještě pořád a proč to neskusit. Takže vlastně jsem odcházela s termínem, kdy jsem byla 37+0. Je to vlastně nejdřívější termín, kdyby se miminko mohlo narodit a považovat se za úplně donošené. Takže jsme naplánovali termín. Já jsem z toho byla úplně rozsekaná, protože vlastně ještě jsme zvažovali variantu, že pokud by se podařilo miminko otočit, že bychom spustili porod, aby se náhodou neotočilo zpátky. A v tu chvíli jsem začala mít otázky. Jak moc je to rizikový udělat tenhle obrat? Může se něco stát? Máte zkušenosti s tím, že jste dělali obrat a někdy se něco stalo? Na všechny otázky mi bylo odpovězeno, nic se nikdy nestalo. Jedinkrát jsme museli udělat císařský řez následně, protože tam byla nějaká placenta špatná. Ale jinak se nikdy nic nestalo. Říkám, dobře, a jaký rizika jsou, kdybych rodila koncem pánevním? Nějaký rizika tam byly. Takže za mě to byla jasná varianta. Ještě když čekáme chlapečka, tak jsou tam nějaký rizika poranění jeho přirození a prostě
Já jsem se rozhodovala podle toho, co je rizikovější pro miminko, a to byl určitě ten porod koncem pánevním. Takže já jsem vlastně z původního plánu, kdy jsem šla do porodnice si objednat vlastně termín na císaře, tak jsem odcházela s tím, že mi budou dělat ten hrozný hmat, který jsem viděla na internetu, a ještě vlastně si možná pak nechám vyvolat porod, takže jsem to prostě obrečela 2 dny. V tu chvíli jsem začala zjišťovat všechny možné recenze na obraty, zkušenosti, znova jsem se dívala na videa, četla jsem si o tom a vlastně jsem zjistila, že je to v dnešní době celkem běžná věc, kterou nabízí kdejaká porodnice, a prostě buď se obrat povede a miminko se pak narodí přirozeně, nebo se nepovede, protože to z nějakého důvodu nejde. Takže jsem byla prostě nastavená tak, že pokud to miminko tam má opravdu prostor, nic mu tam nebrání, není tam nějak zaseklý pupeční šňůrou a je to k tomu ho otočit, tak proč to neskusit? Čekal mě týden do obratu a já jsem stále cvičila, doufala, že prostě se otočí nějak sám, že si to místo tam najde, udělá, což se samozřejmě nestalo. A já jsem teda nastoupila 7 ráno do porodnice s tím, že jsem počítala, že tam budu i přes noc, takže jsem měla zbalenou tašku do porodnice už i pro miminko, kdyby náhodou to vyvolalo porod a šla jsem rodit. V 7 ráno jsem byla přijatá. Šli jsme hned na porodní sál, kde vlastně mi dali kapačku. Ta kapačka se dává kvůli tomu, aby nezačaly děložní stahy, aby mi nezačala pracovat děloha a to miminko tam prostě mělo ten prostor se otočit. Takže jsem dostala kapačku. Paní doktorka s panem doktorem mi udělali monitor, koukli se, kde miminko je, jakou má srdeční aktivitu. No a šli jsme na to. Ležela jsem na zádech, měla jsem vyhrnutou jenom košili, do jedné ruky mi kapala ta kapačka. Z jedné strany stál pan doktor, který měl ultrazvuk, kterým se dívali celou dobu na obrazovku na to miminko, z druhé strany stála paní doktorka, která prováděla ten hmat. Namazala mi břicho, aby to pěkně klouzalo, a já jsem prostě ležela v takovém jako lehu, polosedu trošku. Měla jsem trošku nadzvedlý kolena, nohy, abych měla prostě uvolněný to břicho, a paní doktorka vlastně udělala to, že jednou rukou mi ho takhle nadzvedla, jako zadeček nahoru vlastně jeho, a teď se ho snažila tím hmatem otočit. Zadeček se povedlo nadzvednout, ten zůstal tady nahoře, ale hlavička byla pořád tady, takže on vlastně dělal jako šipku a nemohl se tou hlavou dostat dolů. A v tom mi stvrdla děloha a nešlo s tím jako už moc pohnout, takže jsme chvíli čekali. Bylo to nepříjemný, neříkám, že to byla nějaká strašná, jako šílená bolest, která se nedá vydržet, ale samozřejmě není to nic příjemného. Já jsem věděla, že netlačí do toho miminka, ale prostě mě do toho břicha, takže to bylo nepříjemný to břicho, ale ne, jako kdybych cítila, že tam nějak tlačí na to miminko, tak mi to vadí samotný. Ale prostě nebyla to nějaká strašná bolest. Každopádně tenhle pokus se nezdařil, já jsem si stoupla, chvíli jsem se přehla, jako vohnula, opřela jsem se rukama o postel, ještě mi takhle paní doktorka jako zahejbala břichem, aby se trošku uvolnilo, a šli jsme na druhý pokus s tím, že paní doktorka byla skvělá a nebylo to takový to prostě teď to dáme, teď ho otočíme za každou cenu, vůbec ne, bylo to prostě, když se to teď povede, že tam bude mít dost prostoru, bude mu to vlastně samotnému takhle vyhovovat, tak to uděláme, pokud by to nešlo, nebudeme to dělat na sílu, končíme a necháme to takhle. Takže já jsem si znova lehla, snažila jsem se úplně vypnout, úplně koncentrovat a představovat si v hlavě a vizualizovat si, jak se otáčí. Úplně prostě jsem se jako odpojila od toho celého, co se tam děje, a jenom jsem si prostě představovala vizuálně, jak se otáčí. Lehla jsem si, paní doktorka opět nadzvedla miminko zadečkem, udělala takhle, prostě bylo to, já nevím, 5-10 sekund, díl to netrvalo, jo, a vlastně pan doktor mířil tím ultrazvukem takhle na spodek a teď prostě někdo z nich zakřičel, hlava je dole, je to dole, no a v tom prostě jsem já otevřela ty oči, začala jsem brečet, viděla jsem manžela, jak taky rozmrkává, a dokonce i mi snad přišlo, že ta paní doktorka je z toho vlastně jako taková dojatá. No a v tu ránu jsem si rychle musela stoupnout, aby ta hlavička klesla do těch porodních cest, aby se hned jako neotočil zpátky. Takže jsem si stoupla, trošku jsem se tak jako zahejbala, aby se usadil, lehla jsem si a prostě hlavička zůstala dole.
Samozřejmě vám hned měří ozvy toho miminka, jestli srdíčko v pořádku pracuje. Takže jsem tam byla ještě pak 3/4 hodiny připojená na těch monitorech a srdíčko nemělo žádnou změnu akce. Bylo prostě, možná to i prospalo. Krásně mu bušilo srdíčko furt stejně. Už jsem cítila, jak mi kope těma nohama do těch žeber a mě se tak strašně ulevilo. Vlastně pak mě nic nebolelo, necítila jsem nic, žádný, že by něco mi tam vadilo, nějak mi to bylo nepříjemný. Jediný, co fakt bylo nepříjemný, bylo prostě, jak mi tou jednou rukou hned zvedávala ten zadeček, ale to je prostě, s tím jsem počítala, ale nebylo to nic, co by se fakt nedalo vydržet, co by fakt nějak extra bolelo a hlavně to bylo rychlý. No a po tom obratu jsem tam ještě vlastně zůstávala 4 hodiny, protože pak znova ještě dělali monitor miminku, jak na tom je, jestli srdíčko je v pořádku, všechno bylo fajn. Pak se na mě šel ještě pan doktor podívat, jestli spustíme teda ten porod, nebo jak to bude pokračovat. A dohodli jsme se, že ho necháme takhle, jak to je, protože porodní cesty ještě nejsou 100% připravený, takže jsem šla po 4 hodinách domů. Je to pár dní, zatím teda cítím ty nožičky stále tady nahoře, věřím, že už se neotočí. Paní doktorka říkala, že tomu dává tak 1%, že by se měl otočit zpátky, ale já i tak počítám s variantou, že kdyby se náhodou otočil zase zpátky nahoru, že to tak prostě má být a už ho tak nechám, nebudu ho tak trápit. Ale jsem úplně teď nejvíc šťastná, že jsem na to šla a že se to povedlo. Což se určitě nemusí povíst u úplně všech případů, protože tam přesně může být nějaký problém s pupeční šňůrou, něco tomu miminku tam může opravdu překážet a prostě se říká, že čím víc porodů, tím víc ta děloha vytáhne a tím větší šance, že to miminko se otočí, což u nás se povedlo. A já jsem zvědavá, jestli to teda nakonec opravdu dopadne tak, že se i naše 4. miminko narodí přirozenou cestou a bude to přesně tak, jak jsme si přáli. Tak jo, přeju vám všem krásný porod, ať už je to porod koncem pánevním, nebo přirozený hlavičkou dolů, nebo císařský řez. Všechno jsou to těžký porody a my jsme prostě hrdinky.